Pozor, poplach. Pozor, poplach. Hasičský záchranný sbor, krajské operační středisko, vyrozumívací zpráva. Stanice Královice výjíždí PPS 371 CAS 24 LANO. Přes Liblín. Do řídí. Thank you.
Možná to byl věc, když se každé jednu se jdeme na troják, když tak nikdo, a jedno, která jsem v trojník. Nastavíme se až tam.
ty. Tady už je sklizeno. To prasná. Ale tam bude mít vedení, tak maximálně se tak napíteme teď. Ale ty pojď doleva, jo? Jo. Jo? Jo? Já se pěkně dám, napojte se teď.